Chtěl bych vám představit Škodu 105L, což byl takovej blbý nápad, když jsem to viděl, že si to pořídím a že si to udělám pro sebe, jelikož každý jsme v tom asi v dětství jezdil, že jo. Měl to můj děda, chtěl jsem teda oranžovou, ale nicméně stejně ji tenkrát přestříkal na modrou a vyskytla se ta 105L, rok 87, s vyvařenýma prahama, zaplacenou ekodaní a bez technický teda. Tak říkám, dobrý, pojedu se na to podívat. Tak jsem tam jel, vzal jsem si sebou baterku, trochu benzínu a ono to chytlo. A normálně to fungovalo. Takže jsem si to přivez domů na podvalu. Udělal jsem nejnutnější věci, což byly vlastně komplet brzdy, brzdové hadičky, pakny, prasátka, ručka, komplet nový celý vedení brzdový. No a zastříkal jsem díry tak jako kitem, aby to prošlo technickou. Takže technickou to prošlo, jenom čistě z toho důvodu, aby to bylo mobilní, abych s tím mohl třeba z domova k nám do dílny jezdit na tom něco dělat. No, takže technickou to má, svítí to, brzdí to, všechno funguje, ale jsou tam díry jako hovado, takže klasika. Pod předníma blatníkama díry, ve sloupkách předních díry, zadní blatníky díry. Takže jsem to všechno objednal, ono to vlastně vyjde dneska na prd, všechny ty plechy vyšly na 4000, asi 4500 a jde se do toho směle, tak vítejte.